centimetrů podváze do dvojkou Vládí Hanák, 11 Michal Kudep a 7 Maxim Šimek. To je řada první. Ve druhé s devítkou Kuba Novák a 95 do Vojta Chmlík. A v řadě třetí slovenský pretěkár Sebastian Mády. Jak se vidí, Volka se vlastní silou vrací do parku ještě záhodních strojů. Je napsaný jako če. Říkal slovenský. Je, je to Slovák, no. No, je tady Čech. A on jezdí u Fejfara, jako pod Fejfarem. To zněl klakso. Makrom, tady je napsaný Makrom. No. Tady si opouští startovní rož. Začíná víc prší. Tam jenom 6 autů, je napsaných 8. Je, je. Hanák to ulel. První řada a. Myslím si, že to byl Ladík Hanák.